Kraďané zuby nechty drží po útočném pásmu, ale Švedové nechtějí povolit žádnou šanci. Teď Crosby forčekoval. Šance pro Vítka Čaje vyrovnáno 4-4. Tak to je první velký útočný příspěvek Sidneyho Crosbyho, který vybojoval tuhle šanci pro Patrika Vírkoče. Čase 50-24, opět nerozhodný stav. A ty poslední tři minuty po té pauze Kanaďané neskutečně přidali, neskutečně zabrali. Teď hráli opravdu na 100% a tady je obrovská chyba v rozehrávce. Sidney Crosby byl daleko šikovnější než švédský soupeř. Tam malé zaváhání, Oscar Klepum mohl rozehrát a Vírkoč trefil krásně. Měl trošku prostoru, nemoc na to, že je obránce, tak ta střela zápěstím přišla opravdu velmi rychle. Po takovém přenechání kotouče. Anders Nilsson šel na kolena, nevím, jestli ten puk neviděl, nebo prostě nestihl zareagovat proti té prudké střele na lapačku.